Starosta Břeclavi Oldřich Ryšavý ocenil v úterý 14. února čtveřici břeclavských osobností. Jak prozradil, podle něj je spojuje především to, že se snažili vždy vychovávat další generace Břeclavanů. Pane starosto, dnes jsme se sešli v synagoze, protože jste se rozhodl ocenit čtveřici významných břeclavských osobností. Můžete prozradit koho a proč? Proč? Protože myslím si, že je to dobře využít určitých příležitostí k tomu, aby se ocenili ti, kteří se zasloužili mimořádným způsobem v veřejném životě ve městě Břeclavi, aby byli za tuto svoji dlouholetou celoživotní činnost oceněni. Děláme to poprvé v tomto volebním období. Chtěl bych, aby se to stalo tradicí, aby jsme na začátku, vždycky na začátku roku, ocenili osobnosti typu těch, které dneska oceňujeme, jako je pan Pavkovič, jako je pan Reichmann, jako je pan Blažek a jako je konec konců pan Rouček. Já jsem přemýšlel nad tím, co je všechny nějakým způsobem spojuje. Přišel jsem na to, že všichni nějakým způsobem v určitém období života vychovávali své následovníky. Pro jednoho z nich, pro pana inženýra Roučka, to bylo životní poslání jako pedagoga. Ostatní buď byli trenéry, nebo vychovávali mladé hudebníky, takže něco mají společného a každý po sobě nechá nějaké nástupce ve své činnosti. A myslíte si, že Břeclav má daleko více takovýchto osobností, které by mohly být oceněny? Těch návrhů se sešlo hodně. Určitě se nedají všichni ocenit naraz a určitě máme do příštích let zásobník dalších takovýchto významných lidí, které rádi oceníme v následujících letech.